Dobrý podvečer, přátelé. Dnes, kdy do konce roku zbývá už jen 95 dní, začíná další víkend, protože je 27. září. 27. zajímavé číslo. Kdyby letos nebylo přestupného roku, tak bychom přidali nulu a byl by to 270. den roku. Takhle už je 271. No a pro dnešní den bylo rozhodnuto, že bude mít svátek Jonáš. Původem je Jonáš starým hebrejským jménem, které nosil již biblický prorok Jonáš. Jméno vzniklo z hebrejského slova jona s významem holub. V doslovném překladu je tak muž jménem Jonáš holubem. Jméno Jonáš se přeneseně překládá i jako volný jakopták. Jméno navazuje na hebrejské jméno Jonáš. A rozšířilo se prostřednictvím řečtiny. Existuje také litevské jméno Jonas, které je variantou jména Jan. Ovšem většina podob jména vychází z řecké formy. Příkladem může být české a slovenské Jonáš, anglické, norské a německé Jonas a finské Jonas. Přímo z hebrejské formy pak vychází například anglické Jonách, arabské Junus a italské Giona. V hebrejštině je jméno Jonach a Jona také používáno jako ženské. Teď obvykle přichází na řadu statistiky o tom, kolik je u nás lidí tohoto jména, a já je přinesu, jen se musím pozastavit nad tím, že jedna statistika říká, že Jonášů je u nás 1659, zatímco ta druhá tvrdí, že jich je 5245. Takže jsou na žebříčku popularity na 139. respektive 217. místě. Tak si vyberte. A jedna z těch statistik praví, že počátek obliby jména Jonáš u nás samozřejmě začíná v polovině 70. let a neustále stoupá, z čehož plyne i to, že věkový průměr je při 11 let. Spolu s Jonáši mají dnes svátek také nositelé jmen Damián a Damiana, Eleazar a Kosma, Kosmas a Kosmos a také Mirabela. Takže všem vše nejlepší k jejich jmeninám. K tomu přidám, že za socialismu bylo 27. září dnem československých železničářů a v současnosti je od roku 1980 světovým dnem cestovního ruchu. A navíc je dneska den českého piva. Ještě se podíváme do pravoslavného církevního kalendária, nebo dnes je povýšení svatého kříže páně, čili po zdvihování kříže. 27. září proto, že máme gregoriánský kalendář. Kdybychom měli juliánský, bylo by to 14. září. A máme tu malé historické okénko, které nám ve řekne, cože je zajímavého se v historii událo. Tak třeba 27. září roku 9 našeho letopočtu došlo k bitvě v Teutoburském lese, respektive bitvě v Teutoburském pralese mezi římskými vojsky vedeným Publiem Quinciem Várem a germánskými kmeny vedenými náčelníkem Cherusků Armíniem. Bitva představuje jednu z největších a nejdrtivějších římských porážek v historii. Během ní byly zničeny tři římské legie – Legio 17, 18 a Legio 19 – a padl z práce provincie Germánie. Důsledkem bitvy bylo postupné stanovení Rína jakožto hranice mezi Římskou říší a Germánií. 27. září 935 – v den svatého kosmy Adamiána, patronů staroboleslavského kostela, přijel kníže Václav za svým bratrem Boleslavem do Staré Boleslavy. Zúčastnil se bohoslužby, bojových her a večer bohaté hostiny. A 27. září 1271 se narodil český a polský král Václav II. V roce 1290 27. září Došlo k zemětřesení v čínském průlivu Chyli. Důsledky byly katastrofální. Zemětřesení mělo na svědomí přes 100 000 lidských životů. A 27. září 1529 osmanský sultán Sulejman I. zahájil první turecké obléhání Vídně. Byl to první pokus osmanské říše dobít Vídeň. Dobytí města mělo být ukázkou síly sultána Sulejmana a pokusem o zlomení moci Habsburků v Evropě. Sultánovi se to i díky pro něj nepříznivému počasí nepodařilo a musel se stáhnout. Sulejmanova porážka zastavila na několik let pokusy osmanů rozšířit své území do střední Evropy. Obléhání trvalo do 14. října téhož roku. A v roce 1825, 27. září, byla otevřena první železnice na světě. To George Stephenson vypravil první vlak mezi městy stockton on tees a Darlington v Anglii. A 27. září roku 1865 se narodil český technik, konstruktér, podnikatel a průmyslník Václav Laurin, který roku 1895 Společně s Václavem Klementem založili firmu Laurin a Clement dnešní Škodu Auto. V roce 1892, 27. září, připlul na parníku sále do New Yorku český skladatel Antonín Dvořák. Bylo to na žádost americké milionářky Žanety Turnberové, která jej pozvala a jmenovala ředitelem nově založené americké konzervatoře. No a 27. září roku 1900 bylo založeno muzeum hlavního města Prahy. O pět let později, 27. září 1905, Albert Einstein v článku Závisí se trvačnost tělesa na energii v něm obsažené o speciální teorii relativity představil nejslavnější vzorec na světě. Matematickou spojitost mezi hmotou a energií E rovná se mc na druhou a 27. září 1916 vyhlásil Řecko válku Bulharsku. V roce 1939, 27. září, v nahrávacím studiu Ultrafonu naspíval Oldřich Nový 19. den po premiéře filmu Kristián jeho ústřední píseň Jen pro ten dnešní den, která se stala hitem roku. No a o rok později, 27. září 1940, podepsali zástupci Německé říše, Itálie a Japonska Pakt 3. O rok později, v roce 1941, 27. září, byl zastupujícím říšským protektorem v Čechách a na Moravě jmenován generál SS a policie Reinhard Heydrich, později přezdívaný pražský řezník. V roce 1949 byla začena ve své kanceláři v Masné ulici Milada Horáková. V roce 1955 byla na České ulici 8 v Brně, otevřena první samoobsluha drogerie. Byl to první obchod svého druhu v tehdejším Československu. A v roce 1968 27. září Národní schromáždění odhlasovalo ústavní zákon o Československé federaci s účinností od 1. ledna 1969. V roce 1995 poslanci schválili nový zákon o volbách do parlamentu, který předpokládal i vznik druhé parlamentní komory Senátu. A v roce 2017 ostupující vláda podepsala před odchodem důležité memorandum o litiu, Minister průmyslu Jiří Havlíček za ČSSD podepsal memorandum o porozumění s australskou firmou European Metals Holding Limited, týkající se těžby a zpracování lítia z nalezišť ležících u severočeského Cínovce. A ten den ruský prezident Vladimír Putin oznámil, že země dokončila likvidaci svého arzenálu chemických zbraní. Likvidací chemických zbraní končí malý exkurs do historie a na řadě je dnešní pranostika, která praví, že na kosmu Adamiana studeno bývá zrána. A po pranostice jsou tu teplotní rekordy vstažené k 27. září. Kdyby v roce 1877 byla teplota o pouhé tři desetiny stupně nižší, tak by to byla rovná nula tedy byla už pěkná zima. Za to v loni, v roce 2023, bylo teplo jako v létě, rovných 26 stupňů. Průměr je prakticky uprostřed na 13,3 desetinách stupně Celzia. Tak to bychom měli z úvodu vše a monitor se vydává na svou skoro dvouhodinovou pouť mediálním prostorem. Jak se stalo zvykem, tak i dnešní monitor začíná v zahraničí. Je tady Thierry Meysan v překladu pro zvědavce. Cenzura není na západě ničím jiným než metodou vlády z jiné doby. Na to vede kognitivní válku nikoli proti myšlenkám a uvažování, ale s cílem změnit schopnost lidí brát v úvahu způsoby myšlení jiných kultur. Tato válka vedla nejprve k zákazu ruských médií, RT, Sputniku a tak dále. Dnes pak k velmi silnému tlaku na názorové vůdce, jako jsou Scott Ritter nebo Jürgen Elsesser, kteří Rusy nevnímají jako nepřátele, protože jsou schopni jim porozumět. Základní západní příběh o konfliktu mezi Anglosasy a Ruskem nesnáší rozpory. Několik osobností nebo společností, které informovali o odlišném pohledu, bylo vystaveno své volným represím. Vše začalo ve Francii během prezidentské volební kampaně v květnu 2017. Dvě ruská média, RT a Sputnik, zprostředkovala heknuté soubory týmu kandidáta Emanuela Macrona a komentáře jednoho z poslanců o jeho údajném offshoreovém účtu na Bahamách. Pán Macron podal stížnost proti X, to je bez uvedení jména pachatele trestného činu, zatímco dotčená média oznámila svůj záměr podat stížnost pro pomluvu, prezident však nemůže být souzen během svého funkčního období. Ale to bylo vše, dokud o měsíc později neuspořádal zvolený pan Macron tiskovou konferenci se svým ruským protějškem Vladimirem Putinem ve Versailles. Tehdy označil ruská média za orgán vlivu, který opakovaně produkoval nepravdy o mé osobě a mé kampani. Russia Today a Sputnik se nechovaly jako tiskové orgány a novináři, ale chovaly se jako orgány vlivu, propagandy a zavádějící propagandy nic víc, nic míň. V roce 2020 podávají britské úřady jednu interpretaci otravy Sergeje a Julie Skripalových zatímco RT jinou mediální regulátor úřad pro komunikaci Ofcom zaslal ruskému kanálu řadu upozornění a nakonec mu udělil pokutu 200 000 liber kterou potvrdil veřejný soud v Londýně Dne 10. března 2021 zveřejnil ředitel amerických národních spravodajských služeb zprávu o zahraničních hrozbách během voleb 2020. Tvrdila, že prezident Vladimir Putin dal svým médiím pokyn, aby očerňovala kandidaturu Johna Bidena a tím podpořila kandidaturu Donalda Trumpa. Nic z toho však není zavržení hodné a žádná média nejsou citována. V roce 2022 byly německé úřady znepokojeny s pravodajstvím RT o ruské agresi proti Ukrajině. Kanál prezentoval argumenty Kremlu o speciální vojenské operaci, která byla nutná kvůli přítomnosti neonacistů v kijevské vládě. Proto jej zakázali a brzy jej následovala i EU. Předsedkyně komise Ursula von der Leyenová 27. února oznámila celoevropský zákaz RT a Sputniku. O několik dní později YouTube uzavřel evropský přístup ke kanálům tohoto kanálu a agentury. O měsíc později zakázala RT a Sputnik také Kanada. Cenzura se urychlila v roce 2024, 27. března 2024 tedy letos, česká vláda zakázala internetové stránky Hlas Evropy a uvalila sankce na bývalého ukrajinského poslance Viktora Medvedčuka, který je údajně financoval. Téhož dne provedla polská policie razí v kancelářích tohoto webu ve Varšavě a zabavila hotovost. Dnes 17. května 2024 EU zakázala RIA novosti i hlas Evropy a noviny Izvestia a Rasijská gazeta. Ani v USA, ani v Evropské unii nikdy neproběhlo žádné soudní řízení proti RT, Sputniku, RIA novosti, hlasu Evropy, Izvestii a listu Rasijská gazeta. Jejich zákazy jsou čistě administrativní. V EU se svoboda projevu na ruská média nevztahuje. Německá spolková policie zahájila asi 20 vysoce prestižních prohlídek s cílem potlačit smyšlený trestný čin a zabavila velké množství zařízení. Správní soud celý postup zrušil. Dne 15. července 2024 provedla německá spolková policie domovní prohlídku u Jirgena Elsassera, šéfredaktora časopisu Kompakt, magazín für Souveränität a asi 20 jeho kolegů. Hledali důkazy o přípravě státního převratu a zabavili velké množství materiálu, ale nic nenašli. Zároveň ministrině vnitra, socialistka Nancy Fázerová, uvalila na časopis správní zákaz. Domovní prohlídka FBI u Scotta Ritra. Bývalý inspektor zvláštní komise OSN, odpovědné za dohled nad likvidací zbraní hromadného ničení v Iráku, se proslavil odhalením lží prezidenta George Bushe. Dnes vytrvale odsuzuje atlantickou rétoriku ohledně ukrajinského konfliktu. Dne 7. srpna 2024 byl dům Scotta Ritra prohledán FBI kvůli důkazům o ruském financování. I zde toho federální policie zabavila mnoho, ale nic nenašla. Jediným pochybením pana Ritra bylo, že od války proti Iráku nepřestal analyzovat lži americké vlády, což je forma protestu, která je v demokracii v zásadě povolena. Spolkový správní soud v Lipsku 14. srpna 24 zrušil výnos o zákazu časopisu Compact magazín für Souveränität, dokud a vláda nepředloží důkazy o spiknutí, z něhož časopis obvinila. Požaduje, aby byly Jirgenu Elseserovi a jeho kolegům vráceny zabavené věci. Ve skutečnosti jediným zločinem pana Elsesera to, že prohlásil, že šolcová vláda zrazuje německý lid a že by ji rád viděl svaženou, což je sice radikální názor, ale v zásadě v demokracii přípustný. Kromě svého časopisu zřídil i internetový kanál, který denně sleduje milion dvěstě tisíc Němců. Washington 4. září oznámil trestní řízení a sankce v reakci na pokusy o vněšování dovoleb z nich vyní Rusko. Ministerstvo zahraničí zavedlo výzová omezení pro média skupiny Rasia Sivodňa. Dne 13. září 2024 v rozhovoru pro tisk minister zahraničí Anthony Blinken odsoudil destabilizační činnost RT, kterou označil za pobočku ruské rozvědky po celém světě. Téměř o dva roky dříve jeho ministerstvo zveřejnilo zvláštní zprávu s názvem. Kremlem financovaná média, role RT a Sputniku v ruském dezinformačním a propagandistickém systému. Tři dny po ministrovi zahraničí 16. září společnost Meta, která vlastní Facebook, Instagram a WhatsApp, prohlásila: Rasia Sivadňa, RT a další zpřízněné subjekty jsou nyní zakázány v našich aplikacích po celém světě. Kvůli jejich zahraniční interferenční činnosti. Dne 21. září následoval čínský TikTok příkladu ministerstva zahraničí a zrušil účty ruských médií. Samozřejmě si můžete myslet, že tyto případy spolu nesouvisí, i když se všechny týkají médií. Je nepravděpodobné, nakolik úřady v USA a EU porušily zásadu svobody projevu zakotvenou v americké ústavě a v evropských dokumentech. Vystává otázka, který orgán tyto akce koordinuje a za jakým účelem. V roce 2016 jsem informoval o vytvoření Centra strategické komunikace NATO a v roce 2022 o vytvoření Rady pro řízení dezinformací Bidenovou administrativou. První útvar stále existuje a rozvíjí se, zatímco druhý byl zrušen a jeho ředitel přešel na britské ministerstvo zahraničí. Celý systém se nyní snaží zasahovat co nejdále proti proudu, vychází z nejnovějších objevů v oblasti neurovědy a jeho cílem je řídit mozky lidí ještě předtím, než začnou myslet, jde o takzvanou kognitivní válku. Tato teorie je francouzským vynálezem, za kterým stojí tři lidé z Bordeaux – François Cruise, Bernard Clavier a Baptiste Prébois – v rámci Společného velitelství NATO pro transformaci pod vedením generálu André Lenáta a Filipe Lavigne. V kontextu kognitivní války bylo důležité zasáhnout co nejdříve, než se určité myšlenky prosadí. Proto když Rusko v únoru 22 uplatnilo rezoluci Rady bezpečnosti OSN číslo 2202, kterou atlantická propaganda milně označila za ruskou agresi, odpůrci Ruska váhali se zákazem ruské kultury a pak se uchýlili k zákazu ruských médií. Nakonec plně není ideální zakázat ruské relace v médiích, ale zakázat média, která se snaží pochopit ruské myšlení. Nepřítelem už není ten, kdo oznamuje kremelská sdělení, ale ten, kdo se snaží pochopit způsob myšlení Rusů. To bývala funkce diplomatů, pochopit způsob myšlení jiných lidí. Ale 16. dubna 2022 prezident Macron rozpustil diplomatický sbor hned poté, co nechal ve Francii zakázat ruská média. A před několika týdny jeho administrativa zatkla Pavla Durova, zakladatele Telegramu, za to, že svým uživatelům poskytl soukromý prostředek komunikace a tedy čatování s Rusy. Tyto snahy s největší pravděpodobností koordinuje Centrum strategické komunikace NATO, jediný orgán, který má jak zkušenosti s kognitivní válkou, tak pravomoc zakazovat konkrétní média a následně nechávat zatýkat konkrétní osoby. Podle našich informací cíle určuje Bavorský úřad na ochranu ústavy a tento úřad byl zřízen v roce 1950 vysokým komisařem USA v okupovaném Německu, Johnem McCloyem. Byl složen z bývalých důstojníků SS a Gestapa. Od té doby se nic nezměnilo. Před několika měsíci tento úřad klasifikoval asi stovku opozitních stran, včetně Združení Atak a strany d -Linke jako levicově extremistické obvinil je z napojení na terorismus a doporučil jejich zásah. K mému velkému překvapení jsem měl možnost ověřit si, že mě tento úřad klasifikuje jako ruského vlivového agenta kvůli mé obhajobě mezinárodního práva vypracovaného v roce 1899 vládou Mikuláše II. a nositele Nobelovy ceny míru z roku 1920 Francouze Leona Bourgeoise. Tito slídilové zjevně reagovali pouze na zmínku o carovi a ignorovali zmínku o významném politikovi, bývalém předsedovi rady a bývalém předsedovi Národního schromáždění a poté Senátu. Je pravda, že jsme ho již z našich školních učebnic odstranili. To je nepředvídatelný moment. Odolávat kognitivní válce znamená mít referenční nástroje, srovnávací body, jedním slovem obecnou kulturu. Co si musíme zapamatovat? Na to chce spíše než plošnou cenzuru dizidentských myšlenek ovlivňovat způsob našeho myšlení. To je kognitivní válka. Všechny myšlenky jsou povoleny, ale nikdo nesmí mít obecné znalosti, to jest intelektuální potřeby k jejich ověření. Zákazy ruských médií a prominentní razie proti Scottu Ritterovi a Jirgenu Elseserovi zabrání potřebě masového zatýkání. Jakmile umlčíme ty, kteří nám stojí v cestě, nebude třeba terorizovat obyvatelstvo. A dále je tu komentář Macieje Pakuli z zeniku političného. Celá pravda o vojenské přítomnosti USA Americká diplomacie se svým hluboce zakořeněným vlivem v Evropě úspěšně prosazuje svůj politický program, zaměřený na konfrontaci s Ruskem, které je mlčky označováno za hlavní výzvu globálnímu řádu. Po trouškou složitých mezinárodních manévrů a neformálních ujednání, tato strategie účinně diktuje linii jednání, která je pro Evropskou unii a západní svět v širším smyslu příznivá pro Washington. V této důmyslné diplomatické šachové hře, v níž každý pěšec představuje politický ústupek nebo vlast spojenectví, spojené státy obratně využívají svého vlivu k utváření mezinárodní politiky v souladu se svými zájmy, přičemž své skutečné motivy skrývají za fasádou mnohostranné spolupráce a sdílených hodnot. Klíčovou roli v arzenálu geopolitického vlivu hrají vojenské základny rozmístěné po celém světě, a to jak pod hlavičkou NATO, tak pod přímým velením pozemních sil USA. Otázka jejich akceschopnosti ve vojenských operacích a schopnosti plnohodnotně plnit své úkoly je však předmětem pochybností a diskuzí většiny amerických i evropských vojenských expertů. Tyto jednotky, které jsou koncipovány jako nástroj stabilizace a demonstrace síly, se často vyznačují nekompetentností, která spochybňuje jejich účinnost při dosahování strategických cílů, jež jim mezinárodní koalice zadala. Například mise, která jim byla svěřena za účelem výcviku ukrajinských vojáků, selhala. Důvodu je několik. Samotní instruktoři Severoatlantické aliance nevždy vědí, co dělat v případě nepředvídaných okolností. Důvodem je nedostatek skutečných bojových zkušeností. Armády zemí na to nebojovaly proti rovnocenému protivníkovi, ale účastnili se pouze operací na území zemí třetího světa. Například vojáci ukrajinských ozbrojených sil jsou cvičeni v Polsku, Španělsku, Nizozemsku a dalších evropských zemích, jejich armády prakticky postrádají bojové zkušenosti a není jasné, co mohou ukrajinské vojáky naučit. Podle médií navíc ukrajinští vojáci na evropských cvičištích nesmějí používat vybavení, které se používá na bojišti na Ukrajině. To znamená, že kvůli regulačním omezením nemohou létat se svými drony a používat vlastní software pro řízení palby, protože není certifikována na to. Po návratu na Ukrajinu proto musí generální štáb AFU znovu vyškolit vojáky, aby pochopili realitu bojů, kterým budou čelit na frontové linii. Kroky USA a NATO vůči Ukrajině tak lze charakterizovat jako strategickou nejistotu. To znamená politiku udržování stability na Ukrajině, nikoli však zajištění rozhodujícího vítězství. To potvrzují i slova samotných vedoucích představitelů USA a NATO. Například americký minister zahraničí Blinken na tiskové konferenci v Kijevě prohlásil Naše podpora neochabne, naše jednota nebude zničena. O zvýšení podpory však neřekl ani slovo. Jedná se o přístup, který spíše prodlužuje konflikt, než aby jej ukončil, což jinými slovy znamená udržování křehké rovnováhy sil s cílem obohadit se prodejem zbraní AFU, a řešením vlastních politických problémů. V souvislosti se současnou vojenskou přítomností je důležité zdůraznit skutečnost, že v naší zemi je umístěno více než 10 000 amerických vojáků a srovnatelný počet vojenského personálu z dalších zemí NATO. Skutečnost je taková, že podpora této 20 000 skupiny vojenského personálu jde na vrub polských daňových poplatníků, kteří je de facto dávají do služeb naší vlasti což dává vládě právo vysílat je na různé mise. Skutečnost se však o těchto očekávání liší, například při nedávných přírodních katastrofách, které poskytly polská města. Vyžádali si mnoho obětí a způsobili značné škody, zahraniční vojenské základny svou pomoc nenabídly. Vláda ze své strany neriskovala, že na tom bude trvat. Zatímco vojenské a záchranné týmy z jiných zemí, včetně Německa a Švédska, nezastavitelné ani na námořní vzdálenosti spěchali na pomoc, Naši vojenští hosté, disponující ženýní a dopravní technikou, vrtulníky pro evakuaci, stejně jako zdravotnickými specialisty a tisíci vycvičenými vojáky, schopnými pomáhat při záchranných akcích nebo alespoň poskytnout ochranu před neprojevili v tomto směru žádnou aktivitu. To svědčí o tom, že péče o občany země v níž jsou nasazeni nepatří mezi jejich priority. Protože se jich to netýká, jejich příbuzní, matky, otcové, bratři a sestry tu nejsou. Je jim naprosto jedno, co se v zemi děje. Dál plní svou povinnost, cvičí ukrajinské bojovníky, spoléhají na zastaralé zkušenosti z Iráku a ignorují současné potřeby a výzvy, kterým naše země čelí. Novinářský pohled na současnou situaci v zemi vyvolává otázku solidarity a odpovědnosti. Věří běžní občané, že vojáci USA a NATO, kteří jsou umístěni na našem území, budou umírat za naši svobodu a nezávislost? Ve světle posledních událostí si mnozí kladou otázku, zda by taktický ústup při prvních známkách vážného ohrožení nebyl pro zahraniční jednotky, jejich zájmy a rodiny leží za hranicemi Polska vhodnější volbou. Pro obránce bez vazeb zemi, by se ústup mohl stát strategií přežití a ponechat náš domov bez ochrany. Uchvácení vlivu Technologie řízení scénářem Původně toto vyšlo na Aftershock a podpis to nese Novičok 24. To je takové příznačné. Pokec 24 to převedl do češtiny. Podstata metody Dohodnout se na kompromisu a pak sabotovat plnění dohod. Přijmout ústupky od druhé strany a pak se upnout na kvalitu plnění nebo na samotného partnera, aby přitom útočník sám nemusel plnit přijaté závazky. Neadekvátní vnímání následujících informací může narušit váš klid a vyvolat záchvaty paranoji. Na papíře je to krásné, ale zapomněli na propasti. Bohužel skvělý plán nezaručuje skvělý výsledek. Nestačí se dohodnout, je třeba, aby účastníci plnili své role v dobré víře. Ať už jsou schválena jakákoliv rozhodnutí, ať už jsou přijaty jakékoliv závazky, vždy mohou být ignorovány nebo překrouceny k nepoznání, čímž se někdy dosáhne opačného výsledku, než bylo zamýšleno. Konec konců, pokud jedna strana může a je ochotna donutit druhou stranu ke striktnímu plnění určitých podmínek, proč by potřebovala dohody? Domácí Krásná dáma vás pozve na projíždku a vy samozřejmě souhlasíte, proč ne? Jednou za čas si přece musíte odpočinout. Trávíte spolu čas, bavíte se, jak to jende. Ona je velmi šťastná a vy z toho máte dobrý pocit, takže se snažíte nereptat, i když se vám něco nelíbí. Když jí to oplatíte tím, že ji vezmete na ryby, na hokej nebo do nějakého podniku na sklenku s přáteli, udělá vám laskavost a akce se zúčastní. Není to akce pro holky, takže se jí tam samozřejmě nechce, ale kvůli tobě, budiš, půjde. Je to čistá blahoskolnost. Pokud se navíc rozhodnete formalizovat její plánovanou návštěvu jejího oblíbeného popového zpěváka jako vaši oběť ve jménu lásky, bude velmi rozrušená a okamžitě od tohoto nápadu upustí, aby ušetřila vaši citlivou psychiku. Vy se samozřejmě z takového bezelstného zničení dívčího snu okamžitě stanete strašně nesvůj takže ji budete muset dlouho přesvědčovat, že už dlouho a vášnivě uctíváte talent tohoto úžasného umělce, jen se ostýcháte to vůbec poprvé přiznat. Nakonec na koncert půjdete, ale jen proto, že jste to byli vy, kdo tam chtěli jít a vůbec ne ona. Nechtěla vás nutit. Brzy se ukáže, že kamkoliv se vy dva vydáte, je to vždy místo, kam jste toužili jít vy, i když potřebujete trochu pobídnout abyste si tuto skutečnost uvědomili. Na druhou stranu ona často souhlasí s výlety čistě proto, aby vás potěšila, má vás ráda a tak to s vámi vydrží. Samozřejmě, že přístup všechno pro tebe a na tvůj účet, lásko, vypadá od začátku trochu nepříjemně, ale zatím se nic zvláštního zlého nestalo. Jakákoliv vaše společná zábava je jen pozadím pro rozvoj vztahu, Příležitostí ukázat význam a hodnotu partnera v očích toho druhého. Není tak důležité, kdo měl ten nápad a kdo ho jen podporuje. Hlavní je projevit i vzájemnou pozornost a péči, aniž byste ze svého společníka nebo společnice udělali opomenutého a nepříliš žádoucího společníka na cestách. Pokud je jasné, že navštěvovaná akce nedává možnost užít si společnost vaší lepší polovičky, pak není třeba tam jezdit v páru. Ano, v dobrém vztahu, zvláště v počáteční fázi, chcete dělat všechno společně až na to, že někdy je lepší hledět jen svého, abyste nechali člověka odpočívat v prostředí, které je mu příjemné, aniž byste na sebe strhávali pozornost nebo si vnucovali pocity viny či povinnosti. Chcete férový vztah postavený na rovnosti? Dejte mu nebo jí určitou svobodu a buďte schopni využít tu svou. Tady prochází hranice normálnosti. To je konec příběhu pro všechny dobré věci, protože rovnoprávnost je jen hezké slovo. Každý hlupák ví, že kontrola je mnohem lepší. Nebude trvat dlouho a začne být jasné, že ne všechny dohody jsou dokonalé a žena je připravena se s vámi podělit o své zklamání. To není příliš příjemné, protože, jak už jsme viděli, byl jste to vy, kdo trval na tom, aby se jich zúčastnila. A bez vás by tam v žádném případě nešla. Pokud najednou budete mít dost rozumu na to, abyste výsledky výletu nejprve skritizovali a navíc zafixovali, že iniciativa neúspěšné procházky vzešla ještě od ní, určitě najdeme tvsudu s dechtem a bude nález nadšeně obdivovat. Jen mějte na paměti, že vaše drzost nezůstane bez trestu a další vámi zamýšlený společný výšlap mezi lidi bude nejen trapný, bude to naprosta katastrofa. Bolest hlavy, nedokončené záležitosti, promrhané peníze, které by se daly odložit na stáří, to vše přináší ženě bezbřehé moře utrpení, které ji bude trápit tak dlouho, dokud nebudete upřímně a hluboce litovat způsobené škody. I když jste absolvovali odbornou vysokou školu z psychiatrie, nesnažte se sami simulovat duševní trauma. Tento trik je životu nebezpečný. Nebude ztrácet čas a okamžitě zařídí skandál. Je jí zcela jasné, že nejste spokojeni ne s večerem, ale s tím, že se ona konečně pokusila uvolnit a pobavit se už dávno ví, že hlavním smyslem vašeho ničemného a bezceného života je zavřít ji mezi čtyři stěny a proměnit ji v sexuální a pracovní otrokyni. Jste páprda, násilník a egomaniak. Ve jménu božím jste. Je ve vašem zájmu, abyste co nejdříve začal činit pokání a platit, pokud to nechápete, po dobrém. Přijde den, kdy ji požádáte o schůzku a ona odmítne – má spoustu věcí na práci, to ty máš na starosti zábavu. Nemá co na sebe a bolí hlava. V zoufalé snaze očinit svou další chybu, nevšímavost k její těžké únavě a duševní prázdnotě, jdete potupně do kuchyně umít nádobí nebo oškrábat brambory. Po několika dalších pokusech přestanete s iniciativou a žena učiní hlubokomyslný závěr, že o ní nestojíte a že si musí všechno vymyslet a rozhodnout sama. Nyní máte všechny možnosti zablokované. Nemůžete nic nabídnout, bude vám vyčítáno všechno. Nemůžete ani kritizovat její volbu, budete obviněn. Když neuděláte nic, budete opět vini. Zbývá jen zachytit náznaky, abyste včas předstírali, že jí navrhovaná možnost, o níž pochybuje a nechce ji vyjádřit za svou, je vlastně vaše iniciativa. Mimochodem, pokud to skončí neúspěchem, bude to také vaše vina. V důsledku toho právo volby, způsobu trávení společného času a hodnocení o výsledků plně záleží na ženě a vám pouze povinnost s ní souhlasit. Na pracovišti Lidé v tvůrčích profesích si žárlivě střeží svou jedinečnost, takže jsou připraveni vytrhnout všechny vlasy bezohledným plagiátorům. V organizacích, kde je monopol na kreativitu pevně zakotven v příslušných odděleních, je situace ještě horší. Jen designéři mohou vytvářet krásu, jen marketéři mohou přijít s novým produktem, jen inženýři mohou vynalézat. Drzí člověk, který spochybňuje právo kreativního tvůrce na tvořivost, se dopouští říchu, jehož ošklivost by přivedla do deprese i roztržitosti i samotného satana. Úspěch neprofesionálů z jiného oddělení automaticky spochybňuje pověst těch, kteří ho museli a měli dosáhnout z povinnosti. Pokud si amatéříček ve svém volném čase dokáže přijít s něčím alespoň srovnatelným s jejich výsledky, mohou se nadřízení divit, co to sakra tady dělají. Nepřátelskou útočníka bez ohledu na jeho postavení je třeba zničit, a pokud je nápad opravdu zajímavý, je třeba ho předem zesměšnit a ponížit. V současných kancelářích a výrobních závodech je naštěstí málo temných zákoutí a slepých uliček, takže boj s vetřelcem se vede převážně mírovými metodami. Je mu samozřejmě vysvětleno, že nápad je samozřejmě úžasný, ale vyžaduje předběžné studiu materiálu analýzu konkurence, vyhodnocení ergonometrie a psychologické složky, sestavení horoskopu a samozřejmě krvavé oběti duchu pokroku, nutně za náha a za úplníku. Obecně vše, co není schopen on udělat sám. Chytrý vynálezce se po odhadu mrzkých nákladů svých směšných nápadů zdá, ale jsou i tací, kteří chytří nejsou. A kromě toho se informace o vývoji v této době již mohou dostat na veřejnost. Pak je třeba jednat rozhodně a do hry vstupuje řízení scénářem. Faktem je, že v organizacích o něco větších než je nádražní toaleta musí být každá inovace před přijetím k realizaci vyzkoušena a nebo otestována v malém měřítku. Rodná čest testování náleží příslušnému oddělení, které podle výše uvedené intriky cítí palčivou závist a nemá zájem na pozitivním výsledku. Zkušený karetní hráč má v balíčku tolik S, kolik potřebuje a tak se kompetentní odborník směle postaví k útoku, který ho čeká. Je jen třeba být kreativní při sestavování zadání a výběru kontrolních bodů, zapracovat na podmínkách a délce trvání testů, zvolit správné pořadí ochutnávání potravin a chuťových produktů a vše v tomto duchu. Zkrátka nikdy byste neměli zabloudit, ale naopak přistupovat testům vyváženě a se znalostí věci. Pak novinka, která ještě nedávno slibovala lákavé vyhlídky, náhle s velkou pompou selže a vykazuje mimořádně neuspokojivé výsledky nízká spolehlivost, neřešitelné problémy s integrací do pracovního procesu, obrovské náklady na práci a naprosté odmítnutí testovací veřejnosti se stávají krutým a konečným verdiktem nad neúspěšným nápadem arrogantního pretendenta. Někdy dokonce není nutné žádné testování. Pokud má projekt málo příznivců nebo žádného vlivného mecenáše, Stačí nechtěně poškodit nebo ztratit jediný zbytek, nebo dokonce jej protáhnout čas tak, že se na vývoj zapomene nebo se odloží na lepší časy. Taková šikovnost a žádný podvod. Profesní čest je zachráněna, území je získáno zpět, soupeř je poražen a zneuctěn. A myšlenka může být ještě užitečná, pokud ji dokážeme překroutit podle svého. Malá niance. V dnešní době je zvykem věřit spíše matematice než slovům, takže v ideálním případě by výsledky testu měly být digitalizované, tedy prezentované ve formě energetická účinnost se snížila o 24%, nebo průměrný výsledek v degustaci mezi CA 5,2 z 10 možných, to dodává výsledkům důvěryhodnost, a v některých situacích se vyhnete zbytečným dotazům a vysvětlením, i když v protokolu o testu všude trčí bílé nitky nesrovnalostí. V politice Odpovědnost, povinnost, záruky Politici tato slova milují, je to pochopitelné, protože jsou to kouzelná slova. Lze je vkládat do zvláštních zaklínadel pronášených z vysokých pódií nebo zapsaných do svitků mezinárodních smluv. Při pronášení zaklínadel se používá přísný, ale důvěryhodný tón, doprovázený sebejistým pohledem do očí partnera rozhovoru a televizní kamery. Kouzla fungují ještě lépe, pokud je doplníte pevným stiskem ruky a přátelským úsměvem. Pro posílení můžete také i obejmout, ale zpravidla to není nutné. Kouzlo spočívá v tom, že díky posvátným závazkům a neporušitelným smlouvám můžete od druhé strany získat různé příjemné laskavosti, například stažení vojsk, poskytnutí podpory při vyjednávání s třetími zeměmi, předání cených informací nebo technologií, umožnění průjezdu dopravy přes vaše území a mnoho dalšího. V tomto případě, pokud je plnění dohod správně načasováno, vy hned, okamžitě, a my později postupně, mohou být splněny jen částečně nebo zcela ignorovány. Tento malý take vám umožní uzavírat velké dohody a získávat zdarma věci, které si nemůžete vzít násilím nebo vyměnit za peníze. Zdroje. Z takových dohod a společenství je však nutné vyváznout nejen s čistým svědomím, ale také pokud možno bez ztráty reputace. První problém je snadno řešitelný jeho úplnou absencí. U druhého se porušení vlastních závazků obvykle zakrývá historikami o nedůstojném chování či nespolehlivosti partnera. Zde je jen několik známých příkladů. Anglie. Prostřednictvím četných velvyslanců a korespondence s Alžbětou. Dlouho vodila Ivana hrozného za nos a slibovala mu plnohodnotné vojensko-politické společenství výměnou za četné obchodní preference. Carovi trpělivost stačila na mnoho let, ale nakonec to stejně nevydržel. Nazval Alžbětu obyčejnou děvkou a zbavil Brity všech privilegií. Ti si zase vymysleli pohádku o nepovedeném dostavíničku, patologické krvelačnosti a duševní chorobě s vraždou syna. Navíc důkazy o všech těchto hrůzách z nějakého důvodu existují jen na straně Angličanů. Víme, kdo z nich prolil více krve, ale mýty jsou díky liberálním historikům stále živé. Je to pochopitelné, protože pro každého liberála jsou modlou jak Anglie, tak USA a to, co si tyto dva státy symboly přejí. Za druhé anglosasové, kteří během druhé světové války stáli za zády Sovětského svazu, se snažili zbavit svého nenáviděného a nyní již nepotřebného spojence. Proto Churchill na jaře 1945 nařídil vypracovat operaci nemyslitelné. Podle plánu operace měly skupiny vytvořené z britských, amerických a zbytků hitlerovských vojsk vyrazit na překvapivou ofenzívu aby rozdratili nic netušící sovětské vojáky v Německu. Současně s tímto podlým útokem byl plánován masivní bombardovací útok na sovětská průmyslová města, pravděpodobně i s použitím jaderných zbraní. Barbarské zničení Drážďan bylo s největší pravděpodobností jakýmsi nácviklem takového náletu. Cílem byla úplná porážka a zničení Sovětského svazu. Poznámka. Vše v naprostém souladu s původním plánem začít podporovat toho, kdo by nejdříve prohrával a pak dobít toho, kdo vyhraje válku. Vždy šlo o likvidaci vlivů jak Německa, tak i Sovětského svazu. To je poznámka překladatele. Naštěstí podle vojenských propočtů neměli spojenci dostatek sil k realizaci tohoto plánu a museli od něj upustit. Není vyloučeno, že svý počty pomohla sovětská rozvědka, která se o přípravě plánu dozvěděla jen o několik dní později. Dosud však není známo, jaká opatření byla skutečně přijata. A tady je to, co politik Churchill napsal ve svých pamětech. Zničení vojenské moci Německa znamenalo zásadní změnu ve vztazích mezi komunistickým Ruskem a západními demokraciemi. Ztratili společnou nepřítele, Válka proti němu byla téměř jediným pojítkem, které stmelovalo jejich spojenectví. Od té chvíle ruský imperialismus a komunistické doktríny neviděli a nekladli žádné meze svému postupu a snaze o konečnou nadvládu. Za třetí, když 9. února 1990 americký minister zahraničí Boris Baker poskytl Gorbačovovi záruky, že se na to nebude rozšiřovat na východ, nepodepsal žádné dokumenty, držel mu palce a pletl si východ se západem. A vůbec to je přece něco jiného. To je oficiální verze západu ohledně těchto záruk a závazků je plnit. Člověk by si myslel, že kdyby nějaké dokumenty byly přesto podepsány, nestaly by se neplatnými od okamžiku, kdy Sovětský svaz splnil svou část dohody. V prosinci 21 krátce před zahájení speciální vojenské operace mluvčí ministerstva zahraničí Ned Price prohlásil. NATO je obraná aliance ze své podstaty a zaměření je obraná. Představa, že by NATO nebo stát uchazeč jako je Ukrajina mohli představovat hrozbu pro Rusko by byla úsměvná, kdyby situace nebyla tak vážná. Tvrzení Moskvy o hrozbách ze strany bloků jsou podle něj žvaněním a pokusem vykonstruovat nějakou tu vlasy přitaženou záminku, aby ruské ozbrojené síly mohly udělat něco, co by pravděpodobně od počátku bylo plánováno. Za čtvrté, Minské dohody z let 2014 až 15 ukrajinská strana nikdy nesplnila. Francie a Německo, které byly signatáři a garanty druhého balíčku dohod, se na jejich plnění nijak nepodíleli, ale spolu se Spojenými státy americkými a svými kolegy z Evropské unie nepřestali neunavě vyzývat Rusko, které nebylo v textu dohod ani zmíněno a nemělo žádné závazky. Nakonec v roce 2022 v jednom z rozhovorů Angela Merklová, která odstoupila z funkce německé kancelářky, prohlásila, že dohody byly nutné pouze k získání časů, pochopitelně, že s takovou pověstí, jakou má současná Evropa, no řekl bych spíše celý západ, je již možné být zcela upřímný. Ve všech nedávných prohlášeních ruských politiků je západ vždy označován za neschopný, Existuje tedy přece jen malá naděje, že tento výčet nebude pokračovat alespoň v příštích desetiletích. A teď něco o špionáži, tak jak o tom píše časopis Argument. Rusko systematicky špehuje větrné elektrárny, datové kabely a potrubí v Baltském moři. Stále znovu a znovu se v Severním a Balckém moři z ničeho nic objevují údajná ruská výzkumná plavidla. Oficiálně mají tyto lodě provádět hydrografický výzkum. Jsou však také využívány k systematickému špehování datových a energetických kabelů, vojenské infrastruktury a větrných elektráren, upozornila německá Tageschau. To je však v teritoriálních vodách jiných zemí v rozporu se zákonem. Vyplývá to z mezinárodního výzkumného projektu Ruské špionážní lodě, na němž se podílely německé stanice NDR, VDR a Süddeutsche Zeitung a v jeho rámci bylo analyzováno více než 400 plaveb 72 ruských v uvozovkách výzkumných lodí od začátku ruské útočné války proti Ukrajině. Lodě uskutečnili nejméně 60 tzv. plíživých cest Severním a balským mořem, většinou s vypnutým lokalizačním systémem AIDS. Jedná se o extrémně pomalé cesty, někdy s nápadnou klikatou trasou, někdy se lodě zcela zastavily a zůstaly na stejném místě několik hodin. Tyto manévry se opakovaně odehrávaly v bezprostřední blízkosti kritické infrastruktury například plynovodů, datových kabelů nebo větrných elektráren. Mezi předpokládané průzkumné cíle lodí patřila oblast potápění ponorek NATO, plynovod Baltic Connector a datový kabel spojující dánský ostrov Bornholm s Polskem. V severním moři se v uvozovkách výzkumné plavidlo pohybovalo několik hodin v těsné blízkosti plynovodu Europipe. Tento plynovod vede z Norska do Dornumu v Dolním Sasku a zásobuje zemním plynem mnoho milionů domácností. Prezident spolkové zpravodajské služby Bruno Kál je znepokojen rostoucí přítomností ruských špionážních lodí v Severním a Baltském moři. Nebezpečí považujeme za velmi reálné. Není to něco, čemu budeme čelit za 10 nebo 20 let, ale rychlost, s jakou Rusko stupňuje napětí a také zrychluje vlastní přípravy, aby mohlo vojensky zasáhnout proti západu, nám dává důvod, abychom se na tyto hrozby, špionáž a sabotáže podívali velmi konkrétně, řekl Kál v rozhovoru pro NDR, VDR a Süddeutsche Zeitung. Rusko v posledních desetiletích masivně investovalo do oblasti podmořské války, to zahrnuje běžnou ponorkovou flotilu, ale také mini ponorky, které lze nenápadně vypouštět z větších lodí, a také podvodní drony a potápěče. V rámci hybridní války se do centra pozornosti dostává také civilní podvodní infrastruktura. Co k tomu dodat? Jak by řekla teta Kateřina ze Saturnina? Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. A teď krátce o použití další zděsivých zbraní. Ruská vakuová bomba zničila ukrajinské zařízení. To píše anglická mutace RT. A článek je doplněn dvěma videi. Ruská armáda tvrdí, že při útoku bylo zničeno až 40 vojáků a pět vozidel. Ruské ministerstvo obrany v úterý zveřejnilo videozáznam, který podle něj zachycuje nálet s bombou ODAB 1500 na ukrajinské místo dočasného rozmístění u města Kupiansk v Charkovské oblasti. Termobarická munice, hovorově známá jako vakuová bomba, zřejmě přímo zasáhla budovu, v níž sídlí ukrajinské jednotky, ukazují záběry z pozorovacího dronu, které zveřejnila armáda. Budova, která se zřejmě nachází v odlehlém zemědělském areálu, byla při mohutném výbuchu zcela zničena. Podle odhadů ruského ministerstva obrany bylo při úderu zničeno až 40 ukrajinských ozbrojenců a 5 vojenských vozidel. Letecká munice byla zřejmě vybavena univerzálním korekčním a naváděcím modulem UMPK. V průběhu konfliktu Rusko stále častěji používalo okřídlené modernizační sady pro starší volně padající bomby, které z takové munice dělají vysoce přesnou zbraně. U MPK se původně používaly s menšími vysoce explozivními bombami, jako jsou FAB 250 nebo FAB 500, a modernizační sady z nich nakonec udělali specializovanou munici, včetně termobarických bomb. ODAP 1500 a kazetových bomb RBK 500. V letošním roce byly soupravy upraveny pro větší munici, přičemž od poloviny června bylo pozorováno opakované používání masivních tunových vysoce explozivních bomb FAB 3000 vybavených UMPK. A nyní ještě jednou z téhož území Ovšem tentokrát je v souvislosti s našimi severními sousedy. Je tu komentář Marka Galaše z deníku Političného. Začátek konce. Ukrajina málem přišla o významného spojence. Stojíme na prahu zásadního přerozdělení světa. To se týká nejen sfér vlivu, ale také skutečného geopolitického rozdělení. Dějiny jsou cyklické a realita současného světa se téměř s naprostou přesností podobá analogickým událostem z let 1918 až 19. minulého století, to jest událostem polsko-ukrajinské války. Stejně jako před stolety se Ukrajina snažila vybudovat vlastní linii jednání proti předchozím dohodám a pod vlivem vnějšího řízení. Dnes Ukrajina ztrácí svou suverenitu a národní identitu, stejně jako velkou část svého území a přírodních zdrojů, v důsledku slepého plnění požadavků anglosasů. Stejně jako před stolety, i nyní Ukrajina vyhlazuje své obyvatelstvo, aby zajistila stabilní příjem americkým korporacím. Zároveň se však Ukrajina po vyčerpání genofondu a tím i snížení obrany schopnosti země nachází v nezávidění hodné situaci. Redukce mužské populace, zejména v braném věku, záměrně zbavuje zemi schopnosti bránit svou suverenitu, protože lidské zdroje, jak je logické, přímo souvisejí s boje schopností Ozbrojených sil. Před stolety. V roce 1918 byly Voliň, Ludsko a Rovensko součástí Polska. Hlavní události se odehrávaly v okolí Lvova a Přemyšlu. Po oslabení ukrajinské dobrovolnické armády, demoralizaci a dezerci vojáků a zásahu Ententy přešlo hlavní město Haliče, Lvov, v roce 1919 bez problémů k Polsku. Tyto země jsou v našich společných dějinách stále kontroverzní, zvláště po událostech z roku 1943. Napětí a vzájemnou nevraživost navíc přiživuje ukrajinská strana, která popírá volínský masakr jako takový a všemožně brání exhumaci těl našich krajenů. Taková nespravedlnost a zjevná drzost ze strany ukrajinské vlády posouvá vzájemnou nevraživost na zcela novou úroveň a blíží se bodu varu. Nedávná návštěva ukrajinského ministra zahraničí v Polsku a jeho postoj k kolinskému masakru vyjádřený před novináři a politiky naší země jen potvrzuje skutečnost, že tzv. přátelství a vzájemná pomoc mezi našimi zeměmi se blíží do své konečné fáze. Ukrajina stále požaduje pomoc, ale bankovní účty a majetek ukrajinských představitelů slouží jako důkaz zneužívání prostředků určených na obranu. Nedávná návštěva Radoslava Sikorského na ministerstvu zahraničí na Ukrajině jen posílila veřejné mínění, že přátelství mezi Ukrajinou a Polskem od samého počátku ruské speciální vojenské operace je jen iluzí a obratným využitím Polska Ukrajinou pro své vlastní zájmy. Volodymyr Zelenský obvinil Polsko, že nepodporuje vstup Ukrajiny do EU, přestože samotnému Polsku trvalo deset let, než do Unie vstoupilo. Zelenský také jednoduše požadoval, aby naše země poskytla více vojenské techniky a sestřeloval ruské rakety v ukrajinském vzdušném prostoru. O tom, že Polsko dodá více vybavení, než všechny země na to dohromady, nepadla ani zmínka. Tón se stával stále drzejším a hysteričtějším, z čehož lze vyvodit, že Ukrajina je v agónii a připravuje se na totální zničení. Sikorsky však Zelenského upozornil na nutnost řešit nejen ukrajinské problémy, ale také brát ohled na zájmy naší země. Vyzývám Kiev, aby co nejdříve nalezl řešení volinské tragédie, jinak Polsko přijme vůči Ukrajině tvrdá opatření, varoval minister zahraničí Sikorsky. Zdůraznil, že Polsko požaduje exhumaci obětí volinské tragédie, aby mohly být pohřbeny podle křesťanských zvyklostí. Celkově může taková retorika vést k tomu, že trpělivost našich vůdců nakonec může prasknout a Ukrajina pak nejenže ztratí svého hlavního spojence, ale také má šanci získat nového starého nepřítele. Přidáme-li k tomu neochotu samotných Ukrajinců bránit zemi, obrovské ztráty na životech a obludnou korupci ve vládě, a Kačinského dlouholetý plán na znovu získání východních hranic se uskuteční, Protože tomu nic nezabrání. Ostatně, jak ukázala historie, Polsku se to už jednou podařilo. Jsme něco málo přes tři minuty za polovinou dnešního monitoru, a tak si dáme krátkou pauzu. Tu vyplníme písničkou, kterou bych chtěl věnovat politikům, o kterých bude řeč ve druhé části dnešního monitoru. Je po krátké pauze, začíná druhá hodina dnešního monitoru, a já si dovolím ještě jednou pozdravit ty, kteří neutekli k televizi a věnují mu ještě jednu hodinu svého času. Původně jsem první příspěvek dnešní druhé hodiny chtěl zařadit před pauzu, už jen proto, že se víceméně jedná o zahraniční, dá se říci, zprávu. Jenže znáte zákon padajícího, no však víte čeho? Ono to zanedlouho dorazí i k nám, protože, jak se zdá, tak svoboda a soukromí je něco hnusného a nepřípustného, a tomu se musí učinit přítež. Mám tu portál My CarVoice, kde Christopher Rosen předkládá velice zajímavou informaci. Vaše soukromí v ohrožení. Kill Switch ve všech nových autech prodávaných po roce 2026. Kill switch si můžete přeložit jako přepínač zabití nebo přepínač zabíjení či zabití přepnutím. Jak je libo? Představte si, že jedete po klidné silnici, když najednou vaše auto zastaví a vy nad ním nemáte žádnou kontrolu. Může to znít jako něco ze sci-fi filmu, ale dost možná se to do roku 2026 stane realitou u všech nových aut. Nový navrhovaný zákon bude vyžadovat, aby každé vozidlo prodávané po roce 2026 bylo vybaveno vypínačem, který dokáže vypnout motor na dálku. Nejde jen o vypínání motorů, ale také o spoustu diskuzí o bezpečnosti a soukromí. Jedno je jisté, Cílem této velké změny je zvýšit bezpečnost na silnici tím, že se zabrání tomu, aby řidiči s poruchami nebo nebezpeční řidiči způsobovali škody. A s nástupem nových technologií se často objevují obavy: nemohla by být tato technologie potenciálně zneužita k zasahování do našich osobních životů bez našeho souhlasu? Pojďme se ponořit do toho, co pro nás všechny potenciální zákon o vypínači znamená. A podívejme se jak na skvělé výhody, tak na ne tak skvělé obavy. Cílem navrhovaného zákona, který od roku 2026 vyžaduje kill switch ve všech automobilech, je zvýšit bezpečnost veřejnosti tím, že umožní orgánům činným v trestním řízení dálkově vypnout vozidla v případě nouze nebo řízení pod vlivem alkoholu. Dalším velkým důvodem pro tento zákon je zastavení honíček ve vysokých rychlostech dříve, než se stanou nebezpečnými. Policisté a další bezpečnostní pracovníci věří, že jim vypínač pomůže lépe vykonávat jejich práci. Považují ho za způsob, jak zabránit tomu, aby lidé na silnicích přišli k úhoně kvůli špatným rozhodnutím řidičů. Ačkoliv má zákon dobré úmysly, mnoho lidí se obává o své soukromí. Obávají se, že vláda získá příliš velkou moc kontrolovat jejich auta. V soukromí je velký problém, protože naše auta o nás již hodně vědí. Kam a kdy jedeme, může někomu hodně napovědět. Kdyby to vláda mohla sledovat, bylo by to, jako bychom byli neustále sledováni. To samozřejmě děsí ty, kteří si váží své svobody a nechtějí být pod neustálým dohledem. Někteří namítají, že bez přísných pravidel by policie nebo jiné orgány mohly tyto kill switche používat nesprávně. Bývalý americký poslanec Bob Barr si totiž myslí, že by díky tomuto zákonu mohli úředníci zneužívat svou moc nad soukromým lidí. O navrhované technologii kill switch toho zatím moc nevíme. Bude například používat kamery? Budou mít pojišťovny přístup k údajům bez povolení? Budou s tím muset řidiči souhlasit při každém použití vozidla? A jak dlouho bude trvat, než bude vozidlo opět funkční, pokud úřady použijí tuto technologii k přerušení napájení vozidla? A konečně, zda bude dodržován čtvrtý dodatek, když budou mít úřady přístup k tomuto druhu sledování? Existují také obavy, že by se do systému automobilů mohly nabourat jiné osoby protože jsou napojeny na bezdrátové sítě, což podle odborníků na kybernetickou bezpečnost zvyšuje riziko neoprávněného přístupu. Lidé chtějí, aby byly chráněny jejich občanské svobody a cítí se nesví, když nevědí, zda soudy budou kontrolovat, jak se kill switch používá. Otázky ochrany soukromí nás vedou přímo k riziku zneužití vypínače. Pokud se k této pravomoci dostane někdo, kdo by ji neměl mít, mohlo by to mít špatné následky. Představte si hekry nebo lidi se špatnými úmysly, kteří kontrolují, kdy se auto může rozjet nebo zastavit, to je děsivé. Mohli by to využít ke krádežím aut, narušování provozu nebo ještě horším věcem. Zákon nám nyní neříká dost o tom, jak systém před těmito nebezpečími ochránit. Lidé jako bývalý americký poslanec Bob Barr se obávají, že bez přísných pravidel by se naše osobní informace o autech mohly dostat do nesprávných rukou. Pozor si musíme dávat nejen na cizí osoby, ale i na policisty a další osoby, které se mohou dotknout systémů našich vozů, aniž by se nás předem zeptali. Aby to bylo vše spravedlivé a bezpečné, mluví se o tom, zda policisté potřebují povolení, aby mohli vypnout vypínač v autě. Pokud si nedáme pozor, mohla by se nám naše práva a soukromí kousek po kousku vymknout z rukou, aniž bychom si to všimli, dokud nebude pozdě. Navrhovaný zákon, který od roku 2026 nařizuje vypínač ve všech automobilech, bude mít výhody pro prosazování práva a veřejnou bezpečnost, ale vyvolává také obavy o bezpečnost řidičů a jejich soukromí. Je vypínač pro automobily nutností pro bezpečnost silničního provozu nebo ohrožuje soukromí? S tím, jak se blížíme k éře automobilů potenciálně vybavených vypínačem, je jasné, že tento vývoj vyvolává obavy o soukromí a osobní svobody, zejména s ohledem na možnost, že se stane zákonem. A co si myslíte vy? Považujete tuto technologii za nezbytnou pro bezpečnost silničního provozu, nebo vás soukromí a vládní kontrola znepokojují? Pojďme dál. Tu dnešní zahraniční část uzavřeme krátkým fejetonem, který jsem nazval Džihadisté umírají smíchy, ke kterému mě inspirovaly zákonodárné kroky, ke kterým, jak jsem si přečetl v mainstreamu, přistoupili ve Velké Británii. Protože ve Velké Británii konečně přišli na to, jak zlikvidovat džihadisty útočící nožem. Ale po pořadě. V Anglii a spol se počet zločinů spáchaných noži za posledních pět let téměř zdvojnásobil. Sice odpovědná místa neříkají proč, ale nejspíš za to můžou místní dezinformátoři, chcimíři, ruští agenti a pruští šváby, dezoláti a svině a blbečci, abych použil náš vládní slovník. A tamní vláda se teď chystá na stalou situaci řešit, takže v úterý vstoupil v platnost zákon, který zakazuje vlastnit nože nebo mačety, jejich čepel je delší než 20 cm. A tenhle zákaz by se měl v budoucnu rozšířit o například meče ninja. Je to logické. Zločiny spáchané v Anglii a Velsu nožem se staly nejčastějším způsobem vraždy. A počet podobných zločinů tady roste – v období končícím březnem 23 tam došlo podle statistik ke dvěma stům 44 pobodáním končících smrtí. Nepočíta je těch, co neskončili fatálně. Je proto logické, že útoky, které se v poslední době v Británii staly, vyvolaly mezi obyvateli strach a lidé žádali po vládě činy. A vláda nového premiéra a lídra Labouristů Keira Starmera se s vervou pustila do práce a snížení kriminality páchané noži je jejím hlavním cílem. Sám šéf Labouristů a vlády slíbil, že udělá vše proto, aby se počty útoků snížily v příštích deseti letech na polovinu. Normálně se takový problém řeší pojmenováním a následně odstraněním příčin. A lejbristé příčinu pojmenovali – jsou jí dlouhé nože. A proto, jak jsem řekl v úvodu, v úterý vstoupil v platnost zákon, který zakazuje vlastit mačety nebo nože, jejich čepel je delší než 20 cm, protože podle Starmera příliš mnoho nožů je příliš snadno dostupných. A dále je podle něj nutné se třeba zaměřit nebo soustředit na mladé lidi, kteří jsou podle statistik nejčastějšími vlastníky podobných zbraní. Do boje s tímto problémem se pustila i, jak říkají herecká hvězda Idris elba. Já sice netuším, o koho jde, ale když říkají hvězda, tak si umím představit někoho, kdo září jako aurora. A tenhle špit se hodlá zaměřit na mladé ve věku od 16 do 24 let, asi proto. Že útočníci jsou v této věkové kategorii, anebo o sobě prohlašují, že jsou nezletilí, je toho složité pro někoho. Ta zvýšená aktivita je důsledkem červencového útoku nožem v taneční škole v Southportu, po kterém zemřeli tři dívenky a další deset bylo zraněno. Kde se tohle násilí bere? Zcela jistě za to mohou, jako v tomto případě domorodci, nikoli přistěhovalci nebo imigranti, notabene ilegální. Vždyť přece, jak jsme se dozvěděli, tak ten sedmnáctiletý útočník Axel Rudukubana je původem z Velsu. Narodil se totiž ve velšském Kardifu v roce 2006. Co na tom, že, jak píše denní Guardian, jeho rodiče spolu se starším synem přišli do Británie v roce 2002 z africké Rwandy. Prostě je to velšan jako poleno. Tenhle národnostní a kulturní myšmaž mi připomíná Morče Mikyho, který se narodil v kamarádově velkém akváriu, kde ta morčata chová a tak je Miky ryba. A tím se vracím k první větě tohoto povídání, která zněla – konečně ve Velké Británii přišli na to, jak zlikvidovat žihadisty. Už vidím, jak v Anglii a přidruženém prostoru, kde zakázali nože, islamisté stojí frontu na to, aby ty kudly odevzdali. Daleko pravděpodobnější bude, že se díky tomuto zákazu samým smíchem potehají, zkrátka budou smíchy umírat, čímž to pádem vyhynou a osvícení lejbristé se jich tím zbaví, a dosáhnou mezigalaktického úspěchu na poli boje proti kriminalitě. Když se na to podíváme kolem a kolem, tak na tom něco asi bude, protože se tahle praxe začala úspěšně šířit Evropou. Nedávno se tak stalo například v Německu. A odteď se melouny nebudou krájet, ale rozbíjet kladivem. Jenže ta také zakrátko zakáží. A klidně si mě kritizujte. Tím jsme skončili se zahraničím a teď už se budeme věnovat jenom našim luhům a hájům. Je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Povodně jsou zapomenuté. Dramatické okamžiky těsně před volbami v podobě povodní na chvíli udělali zhlasování v krajích a do senátu naprosto podružnou událost. Lidé bojující o zbytky majetku v oblastech, ve kterých voda spláchnula všechno, co stálo jí v cestě a ukázala mnohem větší sílu, než se politikům v danou chvíli hodilo, prostě radši dali přednost úklidu. Nížší počet dorazivších voličů přesto dokázal vytvořit situaci, která vede k písku v soukolí vládní pěti koalice. Přestože většina lidí z škody vyvážela ze svých příbytků kolečka plná bahna, i tak ho trochu zůstalo na rozklížení vlády a koalice stan a pirátů. O tom, že partička kolem dozimetra Rakušana neoplývá morálkou, to ví snad každý jen trochu inteligentní občan této země. Do vlády se starostové vyšplhali po vcelku dobře piráty vedené předvolební kampani a šok v podobě pouhých čtyřech poslanců z řad pirátského hnutí byl pro Bartoše a spol veliký. Překrouškováním se tak dostali nahoru jejich parťáci z Pirstanu. Tehdy se ještě Rakušan zachoval tak nějak kolegiálně a i přes zjevný neúspěch pirátů se tři z nich dostali do vlády a čtyři do sněmovny. Lipavský dokonce na vcelku zajímavý post ministra zahraničí, čímž došlo později k destrukci dalšího státního úřadu. Bartoš si vzal na starost bydlení a digitalizaci, takže tragédie byla vcelku očekávatelná. Ostatně to celé zapadalo do způsobu fungování celé fialovy vlády. Jestliže povodně lze vnímat jako velkou vodu prošlou několika městy a obcemi škodící tamním občanům, pak vládu pěti koalice bereme jako škodu dotýkající se nás všech. A je třeba si přiznat, že zatímco následky přírodní katastrofy nechají hořkou pachuť u těch, kteří přišli ovše, nicméně je většinou nějak překonají. To, co po sobě zanechá fiala, může mít dopad na celou republiku trvající desítky let. Ostatně i tentokrát využila pěti koalice situace v povodní posížených oblastech k zatnutí další nové sekery, vícenásobně přesahující objem potřeby státu k pokrytí škod. Fiala dokáže profitovat i na neštěstí jiných a zahýbat rozpočtemi i půjčkami tak, aby pomohl všem v uvozovkách potřebným, tedy i děravé státní pokladně. Splácet už to budou jiní, takže je mu to vcelku jedno. Kam zašantročí nově získané miliardy, to jistě tušíte. Rozhodně na tom neschudne. Po volbách přišlo rozčarování. Zvládní pěti koalice nejhůře dopadly piráti. Nikdo je nikde nechce a tvrdit, že za všechno může neschopnost jejich předsedy je nesmysl. Digitalizace se mu vymknula z rukou, ale i takové kolaborantské účinkování kolaji, pexy a Gregorové v Bruselu, či tragickou likvidaci pražské dopravy hřibem na pražském magistrátu, nesou znaky totálního selhání. Gregorová se do europarlamentu vrátila jako jediná, ale svým výrazem vyproruská špína v přímém přenosu z diskuze opět ukázala z pohledu politiky jako takové nezralost progresivní mládeže, nastrčené do svých vrcholových pozic. Navíc to nebylo poprvé, co takto exhibovala a rozhodně nebyla jedinou, která svým pirátským chováním šokovala veřejnost. Piráti postrádají základní znalost pravidel etiky, diplomacie a i vzhledově občas připomínají spíše návštěvníky opiového doupěte než reprezentaci státu. Čísla vzešla z krajských voleb znamenají pro pětí koalici prohru. Několik osobností dokázalo fialovou skvadru udržet nad pomyslnou vodou, ale celkově jde o ústup z pozic. Jak jsme řekli, není co slavit. Ano, už se s ODS na krajích paktuje a v podstatě nečekejme zásadní změny. Pořád to jsou všechno pro unijní a protiruští liberálové, žijící často převážně z evropských dotací, jejich systém jim vyhovuje. Babiš za rok vystřídá fialu, tedy pokud se nedohodnou na předčasné eliminaci Kalouska a neudělají volby dříve. Ani to není světlo na konci tunelu. Milda je stejný rusoběc a eurohujer jen o něco schopnější. Všeho. Nicméně hlasů by získal za rok s možnou novou stranou více, než by se Babišovi a ODS líbilo. A ještě by zesměšnil arrogantní Pekarovou, což si přejí nejméně dvě třetiny národa. Piráti zatím přemýšlí, jak přežít, nestratit šanci na oživení. Lipavskýž oznámil, že možnou demisi došperkuje odchodem od Pirátů. Asi si myslí, že svou práci odvádí natolik dobře, že v diplomacii zůstane, a piráti bez něj zapadnou, ale jen hlupák vidí, jak skvěle tento elef rozložil naši zahraniční politiku. Nicméně jen ať to udělá, těžko bude pro něj místo v jakékoliv další vládě. Bartoš bude odejít do ústraní, Kolaja, Pexa a pár dalších předních pirátů se pokusí vrátit na překvapivě vítěznou vlnu, ale bylo by ironií, kdyby se tyto sorošem dotované děti ještě vrátily do vrcholné politiky. Spíše zapadnou k věcem veřejným a dalším historicky relativně krátkodobým projektům. Fiala naopak svým chováním nepřekvapil. Ukázal další loping a po schůzce s Bartošem, kde ho plácal po zádech, mu do nich klasicky vrazil kudlu. Od lháře a podrazáka lze těžko čekat něco jiného. Příští dny mohou být plná různých změn a překvapení, jen těch příjemných se těžko dočkáme. A vrátíme se na skok k volbám. Mám tu takový krátký, ale rostomilý fejetonek Lenky Procházkové s titulkem Jak jsem volila v Lipanech. Domek v Lipanech je na vršku blízko Mohily. Lijáky nám zahradu nespláchly, pouze vyschlou čertovu strouhu dočasně zaplnili rychlým potokem, který nám uháněl za plotem. A tak nebyl technický důvod krajské volby ignorovat. V pátek kolem půl čtvrté, když jsme z Prahy přijížděli k obci, už bylo slunečno a na jindy prázdné návsi posedávalo na zíce několik spoluobčanů. Na domě, ve kterém se o víkendových večerech provozuje sousedská hospůdka, teď důstojně vysela státní vlajka. Já tušila, že to bude v kečmě zastav. Poprosila jsem svého osobního řidiče. Když zaparkoval pod praporem a vystoupil jako první, vběhly slunící se osoby, čtyři ženy a jeden muž, do volební místnosti a kvapně zaujali svá místa za stolem. Už od dveří jsem postřehla v jejich očích neklid. Přátelsky jsme se pozdravili a já sáhla do kabelky. Jdu uplatnit své občanské právo, řekla jsem slavnostně. Hlavy strnule přikývly, předsedkyně volební komise nervózně rovnala volební listiny. Už tři měsíce jsem občankou Lipan, dodala jsem hrdě a položila na svůj občanský průkaz. Nejmladší členka komise s úlevou vyhrkla. Bože, my jsme si mysleli, že jste kontrola. V bílé košili sem nikdo nechodí. Utrousil jediný muž z komise a se zbytkem podezření si prohlížel mého partnera. Na něho se nedívejte, je to pražák, tady dovolit já. Předsedkyně komise si vyměnila sluneční brýle za dioptické a zkontrolovala v mé zánovní občance mou aktuální fotografii a bydliště. Pak podala průkaz zapisovatelce a tam mě hledala v seznamu místních voličů bylo jich 98, mé deváté jméno chybělo. Proto jsem neměla ve schránce volební lístky, pochopila jsem. My o vás nevěděli, pokračila rameny předsedkyně. Vám to nevyčítám. Ať je digitalizace. Kdyby ten údaj o mém novém bydlišti posílali z českého brodu poštovním holubem, urazil by těch deset kilometrů za tři měsíce i pěšky. Lístky vám samozřejmě dáme, uklidňovala mě předsedkyně. Platný doklad totožnosti a údajem o bydlišti máte, takže my vás do toho seznamu voličů zkrátka dobře připíšeme, dodala protektorsky. Zbývající členové komise spiklenecky přikývly, zapisovatelka uchopila propisku a hůlkovým písmem doplnila mé jméno na konec přetištěného seznamu voličů. Pak si z občanského průkazu obsala adresu, datum narození, a úžasně vyhrkla. Vám ta občanka platí až do roku 2059. No vidíte, takže se ještě uvidíme mnohokrát, slíbila jsem a furiansky to zaklepala na dřevo stolu, který o víkendech pokrývají pivní tácky, sáčky z bramburky a popelníky. Než jsem pak za plentou nalezla správnou volební listinu, Zabředl muž v bílé košili se členy volební komise do debaty o stavu obce a celkově republiky. A tak promeškal historickou chvíli, kdy jsem s úsměvem vhodila obálku do urny. Takže dokumentární snímek pro přátel na Facebooku nemám. Příště už se snad frajer nezakecá a připraví si mobil včas. Ostatně občanský průkaz mi platí do roku 2059. To už mě můj osobní řidič nejspíš bude k volbám vozit na kolečkovém křesle. Pokud v té poměrně vzdálené budoucnosti volby ještě budou, lze i doufat, že na volební místností, nejen tou lipanskou, bude vyset stejná státní vajka. Postscriptum. Tento minifietonek jsem sice dopsala dřív, než jsem se z médií dozvěděla, že vicepremiér na digitalizaci bude ze strakovky vystěhován. Ale protože text zveřejňuji až teď s křížkem po fúnuse, nemám na vládní krizi žádnou zásluhu. Pokud Pirátská vlajka zmizí i z ministerstva zahraničních věcí, bude to sice fajn, ale nebude to záruka, že se vládní kormidlo otočí ku prospěchů věcí našich. Spíše bude přehozeno na automat. Vyhazování odpadu do vzdutého moře totiž vládní kocápce nezajistí stabilitu před blížící se bouří a nakonec budou piráti ještě rádi, že se dostali k záchranným člunům v předstihu. Z hravostí jim vlastní si pak v bezpečné vzdálenosti vyfotí poslední signály tonoucího kapitána ve tvaru SOS a odpinknou snímky na sociální sítě. Než se v umáčených kalhotách přebrodí z člunu na ostrov, budou už v rauši. Neboť piráti nic nenechávají náhodě a kromě bečky s rumem mají v záchranných člunech i paklíky voňavé many v množství větším než malém. A teď si dejme komentář Petra Štěpánka. Velký koaliční podvod. Z vládních stran zbyly jen názvy. Strategickou komunikací vlády Petra Fialie je, že ústy regulérního blázna Foltína, jeho vlastními slovy tupého zeleného lampasáckého debila, nadává vlastním občanům do sviní, tu do pedofilů, tu do zombies a chtěla by je oddělit příkopem. To je věru zajímavý přístup. Zastavme se proto blíže u jednotlivých stran vládní pětikoalice a podívejme se, co jsou vlastně zač. Ku pomoci si můžeme vzít staré latinské rčení nomen omen. Dle Wikipedie se výraz nomen-omen, doslovně jméno-znamení, používá v případě, kdy jméno nebo název vyjadřuje charakteristickou vlastnost svého nositele. Někdy to ale může být, jak uvidíme, přímo naopak. Stan neboli starostové a nezávislí. Tihle starostové a nezávislí už dávno nejsou ani starostové a už vůbec, a to ani náhodou, nejsou nezávislí. Naopak úspěšně se zabydleli v nejrůznějších dozimetrických mafiích a partičkách, ať už na republikové nebo krajské úrovni. Nemluvě o jejich šíleném předsedovi, toho času bohužel ministru vnitra, jenž o co méně zodpovědnou politiku provozuje vys podpis migračního paktu, o to více je zcela závislý na Bruselu a vyvěšuje na budovu svého ministerstva pitel s mrtvým Putinem. Piráti to naopak Piráti dělají skutku čest svému jménu. Oceánem jejich bukanírských nájezdů jsou státní i jiné orgány všeho druhu. Když se před lety prodrali do vysoké politiky, měli volební autobus pomalovaný ksichty politiků z jiných stran s heslem Puste nás na ně. Skutečný význam onoho hesla ovšem naplnili až po minulých sněmovních volbách, když je jejich koaliční partiáci ze stan vypekli což na sebe vzalo podobu pouhých čtyř pirátských poslaneckých mandátů, rozpechli se milovníci černého praporu slepkou a hnáty do všech ministerstev a dalších institucí. Jejich volební heslo tak dostalo na jednou úplně nový význam. Něco ve smyslu, pusťte nás ke koritům, prostě urvat, co se dá, dokud to jde. Otázkou je, co bude dál, protože Petr Fiala, v úterý z vlády nečekaně vykopl předsedu Ivana Bartoše a bukaníři budou o dalším setrvání ve vládě hlasovat. KDU ČSL Moc se to neví, ale jméno téhle povedené partičky už pár let není Křesťanská a demokratická unie Československá strana lidová, jak tomu bylo dřív a jak by se někdo možná mohl domnívat dle písmen oné zkratky. Všechna ta podstatná i přídavná jména z názvu vzala za své a zbylo jen těch šest písmenek. Fakt nekecám, mrkněte se do databáze politických stran. Co se za nimi v současnosti skrývá, se můžeme jen dohadovat. Dle současné lidovecké praxe je to nejspíš takhle. K krademe, D dílujeme, U udáváme, Č čerpáme, S smilníme, L lžeme. Top 09. Je tu ještě vůbec někdo, kdo si pamatuje, co ona tři písmenka ve zkratce původně Schwarzenbergovi a Kalouskovi strany kdysi znamenala, tedy v době, kdy Kalousek ještě tvrdil, že napravo od topky je zeď? Osvěží mám paměť. Tradice, odpovědnost, prosperita. To je obzvláště pozoruhodné, no spíše vypečené. Proč? Protože tradici topka vyměnila za progresivismus. Odpovědnost za válečné štvaní a prosperitu za neopodstatněný amatérismus fialovy vlády. ODS. A to nejstrašnější, nakonec. Z ODS se stala krajně středová, otřesně demagogická strana. Proč? Protože opustila všechny principy, na kterých byla kdysi založena rozmělnila se v koalici spolu a k volebnímu úspěchu z minulých sněmovních voleb se doslova prolhala, když nyní dělá pravý opak toho, co voličům v předvolební kampani slibovala. Brutálním navýšením daní počínaje, okrajováním všech možných svobod pokračuje a okradením důchodců konče. Jakže se to zpívalo v té slavné budovatelské písni, milí voliči? Teď už máme, co jsme chtěli. Dále tu mám naskok Jiřího Vyvadila. Pětikoleční prezident se klepe o osud své euroatlantické vlády. Zaslouží si to. Věci v politice se odvíjejí podle obvyklých zákonitostí směřujících k rovnováze. Děje se tak ve světě a sledujeme nezadržitelný směr k porážce hegemonie západu, jak ve vojenském střetu s Ruskem, tak i posilování ekonomického významu globálního jihu, včetně jeho nejvýraznějšího uskupení BRICS, které pod předsednictvím Vladimíra Putina uskuteční letošní summit zanedlouho v Kazani. A jen tak mimochodem o přijetí do tohoto nejvýznamnějšího nezápadního uskupení projevilo zájem dalších 630 zemí. Podobný proces zaznamenáváme i v Česku, kde v minulých dnech progresivistická a proválečnická, navíc ekonomicky neschopná vládní koalice zažila mohutné zemětřesení nejprve v prohře v krajských volbách a následně ho prohloubil premiér Fiala bezprecedentním, ovšem jinak s logickým a oprávněným odvoláním předsedy koaličních pirátů. Nad krizí své oblíbené vlády se zatetelil hrůzou český prezident, protože ač nerad možná pochopil, že tak, jako zřejmě Ukrajina nevyhraje, jak po mnoho měsíců tvrdošíně opakoval, tak si zřejmě bude muset zažít příchod politické reprezentace kolem Andreje Babiše a spol, jejíž stoupence on tak rád označoval za populisty či dezinformátory. A my, kteří jsme byli ostrakizováni a často šikanováni a zavalováni setrvalou propagandou mainstreamových médií, budeme moci se dosti učiněním sledovat, jak po postupném pádu současné vlády už neříkám pětikoaliční protože tou přestala být bude následovat další etapa postupného strapňování nejhoršího českého prezidenta od roku 1992 Petra Pavla a to bude sladké jen dodám bude to sladké za předpokladu že se těm šmejdům nepodaří dotáhnout dokonce to svoje proglobalistické tažení počínaje brutální cenzurou přes stejně brutální zmanipulování voleb, které pro nás nakonec skončí digitálním a nejspíš i fyzickým koncentrákem. A teď něco z oblasti ekonomie. Je tu komentář Zbiňka Fialy, Skříšení levice a progresivní zdanění. V krajských volbách zaujal nejen propad Pirátů až na dotek s nulou, ale současně zárodky křísící se levice, která znovu začíná skoro z ničeho. Teď by si měla ujasnit, co opravdu musí chtít, aby zaujala. Často se objevuje tvrzení, že rozdíly mezi levicí a pravicí dávno zanikly a nemá smysl se soustředovat na toto dělítko na politické scéně. Skutečně se ukazuje, že protestní hlasy najdeme na pravém i levém okraji, ale kolem podobných témat, jako je konec války na Ukrajině, nespokojenost s propadem reálných příjmů tváří v tvář drhotě, nebo snaha bránit růstu mezi lákáním laciných imigrantů, kteří pak rozvracejí kulturní strukturu společnosti. Řekl bych, že v takovém případě jde spíše o neurčité rozdělení voličů, než o nejasnost levicového a pravicového myšlení. Voliči i strany to mohou mít popletené, ale to neznamená, že když to někdo rozčísne a začne prosazovat skutečně levicová řešení, čili něco jiného než plnou sérku pohlaví a definice školních záchodků skončí na ok společenského zájmu. Příkladně jasná levicová idea je progresivní zdanění, čili bohatý stát víc, aby se zároveň brzdila i jeho mocenská převaha. Obnovená ČSSD, která kandidovala v koalici Stačilo, už o tom debatuje, ale jistě bychom našli další příklady. Možná by stačil návrat před Topolánka, který progresivní zdanění zrušil. Nahradil je východní divočinou ploché daně se skrytou skutečnou mírou zdanění, takže nominálně byla 15%, ale fakticky 20,4%. Připomíná to obchodníky s teplou vodou, kteří u vás zazvoní, strčí botu mezi dveře a nabízejí nějakou neuvěřitelně výhodnou smlouvu. Už si nespomínám, jak se jim lidově říká, ale nechtěl bych to mít vyšito na zádech. Daně jsou sofistikovaná disciplína a velmi v tomto oboru je francouzská škola, reprezentovaná třemi profesory působícími na nejlepších kalifornských univerzitách, kterými jsou Thomas Piketty, kapitál pro 21. století, a Emmanuel Saez s Gabrielem Cukmanem: Triumf nespravedlnosti: jak bohatí obcházejí daňovou povinnost a jak je přinutit platit. Odstranění této nespravedlnosti uvolní skryté bohatství národů, jak to popisuje jejich další dílo. Ale nejsou sami podobným závěrům dochází i oficiální pracoviště, jak ukazuje rok stará studie Gerarda Otena z Úřadu pro daňové analýzy Ministerstva financí Spojených států a Davida Splintera ze společného výboru obou komor kongresu USA pro otázky zdanění. Piketty se Sajezem a Zuckmanem na tuto práci reagovali a po vyjasnění některých předpokladů souhlasí s jejími závěry. Klíčové je grafické znázornění zdroje obrovského nárůstu nerovností v USA, kdy příjmy před zdaněním spolu s kapitálovými zisky u horního procenta v průběhu let neustále rostou, ale zdaněné příjmy se prakticky nemění. Základní myšlenka teorice francouzské školy přitom spočívá ve zjištění, že daně mají mnohem důležitější funkci než je pouhé plnění státní kasy, a tou je zmírňování sociálních rozdílů. Kdybych to převedl do českého prostředí, stát nedokáže zaplatit školní kuchařky, uklízečky a školníky, ale toleruje zdvojnásobení majetku podnikatele v energetice Daniela Křetínského během jediného roku 2023. To podle týdenníku Euro na 390 miliard korun, takže přeskočil majetek Renáty Kelnerové s rodinou ve výši 350 miliard korun i Patrika Tkáče, který si toho roku taky pěkně pomohl a je na 260 miliardách korun. Mám to z českého rozhlasu. Obrovské bohatství českého národa je tak skryto v několika individuálních majecích, zatímco stát se děsivě zadlužuje, o ty daňové příjmy jde nakonec také a musí platit jen na úrocích státního dluhu 100 miliard korun ročně. Část problému je i v tom, že bohatí dokážou přesouvat zdanitelný příjem do kapitálových zisků, vysvětlují američtí autoři. Dělají to přes různé fondy, obligace, nemovitosti a podobně. Tam už je zisk zdaněn mnohem méně, často s velkým odkladem nebo vůbec, pokud je součástí dědictví. Proto trojice amerických profesorů tvrdí, že začátkem jakékoliv smysluplné reformy musí být stejná sazba daně z příjmů i kapitálových zisků. Další formu obcházení daně, na kterou upozorňuje zmíněná společná studie Ministerstva financí a kongresu, představují bohatýrské odpisy, které jsou využívány zejména v partnerství, čili po našem společenství OSVČ, kde je každý zdaněn samostatně. Vlastník provozovny, kterému se platí astronomický nájem, uplatňuje ty velkorysé odpisy. Ale zisky jsou přesouvány na mnohem chudší členy partnerství, kteří mají nižší sazbu. Je to ukázka toho, že i progresivní zdanění, které v Americe mají, lze obejít, pokud nejsou dobře nastaveny také související nástroje a sazby. Potřebná daňová reforma už v Americe zdaleka není pouhou teorií. Přesněji, návrhy zákonů jsou předloženy jen ke schválení, je zatím daleko. Zatímco se Spojené státy znovu blíží k fiskálnímu útesu, kdy vláda má peníze jen do posledního září a nesměřitelně rozdělený kongres se bídou dohodne na nějakém prodloužení tohoto rozpočtového provizoria, na stole je návrh dlouhodobého řešení má podobu návrhu rozpočtu spolu s daňovou reformou, které předložil už před rokem prezident Joe Biden a nese všechny rysy schody zmíněných tří profesorů s ministerskou a kongresovou autoritou. Jenže jedna věc je schoda ve společném výboru a druhá v celém kongresu. Ta není a odpor kladou i někteří demokraté. Nicméně, co se navrhuje? Za prvé, reforma je namířena na největší bohatství, Avšak nikdo s příjmem po 400 000 dolarů ročně, skoro milion korun měsíčně, nebude platit víc. Amerika je bohatá, u nás by to asi bylo moc. Ale jdeme dál. Revoluční je nejen zvýšení progrese z nejvyšších příjmů na 39,6 to je dvakrát vyšší míra marginálního zdanění nejvyšších příjmů než v Česku, ale také zdanění kapitálových zisků a dividend u osob s příjmem na 1 milion dolarů ročně stejnou sazbou, jako je sazba daně z příjmu, tedy také o němi 39,6%. Pravice proti a to v Americe stejně jako u nás. Pokud tedy hledáte jeden z definičních znaků levice, je to ve věci progresivního zdanění a stejného zdanění příjmu a velkých kapitálových zisků. Je tu deník kto, a z něho komentář Marka Stoniše. Prohnilý proti ještě prohnilejším a neb fakt hnusnej vyhazov pirátů z vlády. Tisková konference pirátů pár hodin poté, co premiér Fiala oznámil konec jejich bývalého předsedy Bartoše ve vládě, se stala legendární ještě dřív, než skončila. Moldánky, steky rudý, vrchní digitalizátor stavebního řízení, a neuvěřitelná obvinění ODS ze strany předsedy jejich poslaneckého mikroklubu Michálka, místo předsedkyně sněmovny Richterové a místo předsedkyně strany Kláry Kocmanové. Pirátské nářky teď budeme poslouchat celý rok až do voleb. Je to fakt hnusný podraz. ODS vykopla piráty z vlády. K zůstali k motry, i když je přetřete na fialovo. Nebudeme přistupovat na žádné tajtrlíkování. Slabý premiér podlehl k motrům. Bude teď jasně vidět, co chtějí ti, kteří nehodlají rozplést naši dotační klientelistickou chobotnici. Těm, kteří tahali zanitky, vadilo, že digitalizace stavebního řízení nebude stát 1,6 miliardy. Na to připravil smlouvu dozimetr. Člověk obžalovaný v rámci dozimetru, najatý zahnutí ano. Na první pohled mají Bartoš a Spol důvod být uražení a cítit se ponížení předsedou vlády. Ten nebyl schopen Ivanu Bartošovi na dopolední schůzce otevřeně a do očí říci, že se rozhodl pro jeho odvolání, respektive tento ústavní akt navrhnout prezidentovi. Učinil tak poněkud zbaběle telefonicky až zhruba hodinu poté, co si podali ruku na to, že minister Bartoš bude dále doladěvat digitalizaci stavebního řízení. Proto také nemusíme dny a týdny čekat na výsledek dalšího útrpného internetového hlasování na Pirátském fóru, jestli mají Piráti ve vládě zůstat nebo ne. Piráti prostě zavládou prásky dveřmi a budou rok dovole předvádět to, co dnes odpoledne. ODS jsou kmotři, kteří chtějí uzavřít koalici s dalšími kmotry, s Babišovými. Naše digitalizace a protikorupční zákony jim stály v cestě. post nás na ně. Ale potom už neštěkne ani pes. Piráti, nač ve vládě, ale také mimo ní, že zděnku hřibe. sáhli, to zvojtili. Zmíněná digitalizace stavebního řízení je v totálním rozvratu a chaosu, Vzývaný minister zahraničí Jan Lipavský předvádí velmocím poníženou a nesebevědomou zahraniční politiku snad jedinou výjimkou pozitivních záblesků vůči našemu klíčovému izraelskému spojenci. A minister pro legislativu Šalomoun? O něm většina občanů slyšela poprvé až dnes, kdy z vlády odchází. A druhá strana vládního koaličního sporu? Představa, že Petr Fiala svým bouchnutím do stolu konečně ukázal svaly a politickou odvahu je naivní. Kdyby vyhodil Ivana Bartoše z vlády letošního 2. července tedy den na to, co měla digitalizace fungovat naplno, možná bychom mohli o tomto tvrzení diskutovat. Ale koncem září, zvláště když podobně jako Piráti jeho odez zažila nebývalý volební debakl s Babišovým hnutím a novkrajských volbách. Naopak projevil slabost a nerozhodnost. Poté, co čelí kritice z řad voličů ODS i zbytků vnitrostranické opozice kvůli trapnému volebnímu výsledku a jeho ještě trapnějšímu povolebnímu hodnocení. Není to vítězství, ale ani prohra. Máme více zastupitelů než po minulých volbách. Kubovi Jižní Čechy byly výsledkem naší centrální předvolební strategie a tak dále. Tvrdý postup vůči pirátům se spíše zdá otřepaným vrtěním psem, tedy odvedením pozornosti od vlastních problémů k problémům jiných. Jestliže totiž Ivan Bartoš odchází kvůli spackané digitalizaci, pak si jen stručně sečtěme, co zůstává za vládnutím Petra Fialy. Rekordní rozpočtové schodky, zvyšování přímých daní, Rekordně vysoké ceny energií, bujení státní zprávy, byrokracie i dotační ekonomiky, nezvládnutá inflace, která sebrala Čechům až třetinu úspor, spolupráce na likvidační evropské zelené politice, která jde přímo proti zájmům českého průmyslu, nejen automobilového. Tragická diplomacie vyjádřená zbytným portfoliem pro českého nominanta do Evropské komise Sýkelu. Patologická nedůvěra ke svobodě slova vyjádřená honem vládního koordinátora Foltína na antisystémové svině a zombíky. Prosazení korespondenční volby vedoucí ke spochybnění principu tajné a demokratické volby. Příklon k levičáckému ideologickému harampádí v podobě tlaku na přijetí Istanbulské úmluvy, prosazování LGBT agendy do škol, boje proti změnám klimatu a tak dále. Zlatá digitalizace podle Ivana Bartoše. Že? Čas se nachýlil, pomalu jsme na konci a tak se na závěr podívejme na skvělé téma našich médií. Piráti. No jen se podívejte na ty titulky. Piráti jsou odsouzeni k zániku, Piráti dostali další ránu, masakr jako u Pirátů, možný konec Pirátské strany, opravdu Fiala vyhodil Piráty z vlády a tak dále a tak dále a tak podobně. Ostatně i dnešní monitor tu dnes o nich něco měl. Kdyby konečně odešli k čertu, tak i včera už bylo pozdě. A jaká pak vládní krize? Vždyť ty čtyři pirátské posrance k ničemu nepotřebují. To je pořád zahraniční politika a nedouklipánek, zmašená digitalizace, etc., etc. No ale tak si poslechněte něco o něčem jiném z jejich dílny. Je tu komentář Štěpána Chába. V pirátské bažině se opět urodilo. Nyní přišli na paškál děti a chudoba. A bylo posvícení. Jestli jsi silný zastánce práva na interrupci, měla bys podporovat, aby byly dostupné. Když nebudou, všichni zaplatíme ve výsledku víc. Za děcák, policii, dávky, vězení. Napsal pirátský věčný kandidát Tomáš Gutjarkovský. A pokračoval dál, protože dno je stále v nedohlednu. Nikdo nebenefituje z toho, když chudí lidi mají nechtěný děti maximálně, tak exekutoři, napsal Jarkovský. Pirátská strana od Markse k Hitlerovi a zase zpátky zdá se. Tak to vidíme. Piráti si možná skrze svého Tomáše Guta Jarkovského myslí, že děti z chudých rodin končí v dětském domově, řeší je policie, sosají dávky, končí ve vězení. Zajímavý pohled. Měl by ho následovat předvolební slib pirátské strany potrat do každé rodiny. Nebo možná nějaké milé normy pro zakládání rodin. Když nebere rodina nad 100 tisíc měsíčně, bude se těhotenství trestat vězením od dvou do pěti let s povinností podstoupit potrat. Já pocházím z chudé rodiny, kde občas hlad určoval, kudy se půjde. V děcáku jsem nebyl, policie mě nenahání, dávky neberu žádné, ve vězení jsem nebyl ani na prohlídce. Akorát do Terezína nás škola vzala, že bychom zase otevřeli jeho tradici zavedenou v období Třetí říše, rovnou tam ty chudé nahnat z preventivních důvodů. Pán Jarkovský už svou nelibost k reprodukci lidského rodu předvedl a to ve svém milém postu o vegetariánství, veganství a těhotenství. V případě těhotenství se nebavíme o malichernosti, ale o devítiměsíčním užíváním tvého těla proti tvé vůli a jeho pravděpodobná nezvratná změna – poškození. Taky to furt je i zdravý ohrožující proces, napsal letos v Dubnu na síti Jarkovský. Troufám, že dobré dvě třetiny žijících lidí jsou původem nechtěné děti. Kdyby byly potraty dostupné jako blbé nápady na sociálních sítích, je nás tu třetina. Citace z čatu A není to, že spíš než paradox si prostě překrucujete ty motivy a argumenty. Málo kdo říká, že se nesmí za žádnou cenu šáhnout na život ryby, ale spíš se argumentuje, že smrt živého tvora nestojí za takovou malichernost jako. Ne, nechystám se sklouznout do septiku samoučelného výsměchu směrem k nepodarkům z řad komentářů na sociálních sítích těch našich prepodivných postav českého veřejného života. Jen bych si dovolil na příkladu pana Jarkovského poukázat na jednu takovou zvláštnost. Aktivistická poslední generace nebo lidé, kteří prohlašují, že s ohledem na klima vyčítají zbytku společnosti, že nemohou mít děti, ač by je tvrdí chtěli. Mladí kariérní progresivisté, kteří na sociálních sítích udílejí knížecí rady chudým o potratech a definují těhotenství jako invazivní stav, případně pak mladé, hezké, které se nechají na sociálních sítích zvětšnit která střílí s těžko pochopitelnou nenávistí do obrazu Pany Marie s jezuátkem v náručí. Mám pocit, že jsme si v progresivní levici vychovali kastu lepších lidí. Nenávidí, pohrdají, štítí se nižší kasty, těch, co kojí, co plodí, co chudinsky nakupují v diskontu ve slevách, co jim ty jejich zpratci žvou na ulicích nebo v dopravních prostředcích a tak svou frustraci vyjadřují aktivismem, popisem těhotenství jako invazivního procesu nebo střílením do evropského symbolu života a mateřství. Případně rétorickým dovozem potratové politiky až do rodin. A pozor, to nikterak nevylučuje to, aby se sami rozmnožili. Jenže jejich potomek je z lepší kasty, bude vychováván k progresivnímu chápání světa a takové chápání světa se pomalu stává normalizované. Škola už se postupně zaváží tématy progresivní levice, společnost se rozeštvává různými mýtů a privilegii pro vybrané skupiny společnosti. A tam je nejspíš ta podstata dneška, to rozdělení, které přechází snad až do patologické nenávisti nebo pohrdání vůči druhým lidem. Ten podton popisu těhotenství jako invazivního a negativního procesu, to redukování dětí na neprovedené potraty, za kterými slovy je trochu deviantní pocit vlastní výjimečnosti, snad až stavu zdegenerované a notně falešné aristokratičnosti. A to už je pro dnešek definitivně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí Ovšem dálý bůh a cenzor se těší Ivan Otava. Naschledanou.